Gita 15:5. Nimana moha jita sangatosha atyatma nitya vinibhutta kamaha dvandvaya vimukta sukha samgyaya gaccha mudha param avyayam tat. Those who are free from false prestige, illusion, and false association, who understand the eternal, who are done with material lust, who are freed from dualities of happiness and distress, and who, unbewildered, know how to surrender unto the Supreme Person attain to that eternal kingdom. Ti, kteří jsou prostě pýchy, iluze a závadných styků, kteří znají věčné a skoncovali s hmotným chtíčem, kteří jsou nedotčeni protiklady v podobě štěstí a neštěstí, kteří nejsou zmateni a vědí, jak se odevzdat nejvyšší osobě, dosahují onoho věčného království. The surrendering process is described here very nicely. Význam vedoukožské milosti A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Zde je názorný popis odevzdání se. The first qualification is that one should not be deluded by pride. Prvním předpokladem je nebýt omámen pýchou. Because the conditioned soul is puffed up, thinking himself the Lord of material nature, it is very difficult for him to surrender unto the Supreme Personality of Godhead. Pro podmíněnou duši je velice obtížné se odevzdat nejvyššímu, protože je namyšlená a považuje se za pána hmotné přírody. One should know by the cultivation of real knowledge that he is not Lord of material nature. The Supreme Personality of Godhead is the Lord. Rozvíjením skutečného poznání by si měla uvědomit, že není jejím pánem. Tím je nejvyšší osobnost božství. When one is free from delusion caused by pride, he can begin the process of surrender. Odevzdat se může ten, kdo je v první řadě prostý pýchy. For one who is always expecting some honor in this material world, it is not possible to surrender to the Supreme Person. Ten, kdo v hmotném světě stále očekává nějaké uznání, se nejvyšší osobě odevzdat nemůže. Pride is due to illusion, for although one comes here, stays for a brief time, and then goes away, he has the foolish notion that he is the Lord of the world. Pýcha je následkem iluze. Každý do tohoto světa přijde, na krátký čas zůstane a zase z něho odejde. Ale přesto si bláhově myslí, že je jeho pánem. He thus makes all things complicated, and he is always in trouble. Tím všechno komplikuje i má stále potíže. The whole world moves under this impression. Celý svět se pohybuje pod vlivem této představy. People are considering the land, this earth, to belong to human society, and they have divided the land under the false impression that they are the proprietors. Lidé pokládají zemi za majetek lidské společnosti, rozdělují si půdu s mylnou představou, že jsou jejími majiteli. One has to get out of this false notion that human society is the proprietor of this world. Tohoto mylného dojmu, že lidská společnost je majitelem světa, se musí zbavit. When one is freed from such a false notion, he becomes free from all the false associations caused by familial, social, and national affections. Jakmile to udělají, osvobodí se od všech nedokonalých svazků vzniklých z náklonnosti k rodině, společnosti a národu. These faulty associations bind one to this material world. Tato chybná sounáležitost poutá živou bytost k hmotnému světu. After this stage, one has to develop spiritual knowledge. Dalším krokem je rozvinout duchovní poznání. One has to cultivate knowledge of what is actually his own and what is actually not his own. Všichni se musí učit, co je skutečně jejich a co ne. And when one has an understanding of things, A když budou vše správně chápat,
he becomes free from all dual conceptions such as happiness and distress, pleasure and pain. Když budou vše správně chápat, oprostí se od veškerých pojetí dvojnosti, jako je štěstí a neštěstí, či radost a bolest. He becomes full in knowledge, then it is possible for him to surrender to the Supreme Personality of Godhead. Tehdy s úplným poznáním se budou moci odevzdat nejvyšší osobnosti božství. So we can see that good qualities like humility and knowledge are beneficial for spiritual advancement. Můžeme vidět, že dobré vlastnosti jako pokora a poznání jsou příznivé pro duchovní pokrok. Because goodness comes from Krishna. He's the source of all good. Protože dobro pochází od Kršny. Kršna je zdrojem veškerého dobra. So, if something is good, it will help lead us to surrendering to Krishna. Pokud je něco dobré, tak nás to povede, nebo nám to pomůže k odevzdání se Kršnovi. But we can't judge what is good by what the people think is good. Ale nemůžeme posuzovat dobré podle toho, jak to posuzují běžní lidé. We have to judge what is good by what Krishna says is good. Musíme posuzovat, co je dobré podle toho, co Kršna říká, že je dobré. When Krishna says, yes, this is good, then that's the absolute truth. Pokud Kršna říká, toto je dobré, tak to je absolutní pravda. There's nothing further to be considered. Nic dalšího není potřeba zvažovat. Because how can you consider something beyond Krishna's judgment? Chcete zvažovat něco za Kršnou rozsudek. Just like a crude example, in the state they have the Supreme Court. Jako takový příklad je, že máme tady nejvyšší soud. You have Supreme Court? Máme tady nejvyšší soud. So, if there's some judicial decision, it goes up to the local court, to the circuit court, to the state court, and finally to the Supreme Court. Pokud je nějaký soudní případ, tak to postupně jde od místního soudu k vyššímu až potom k tomu nejvyššímu soudu. And that decision is final. A toto rozhodnutí je konečné. No more appeal. Už nic dalšího. You can appeal a lower judgment to a higher court, but the Supreme Court you have to accept it. Můžete se odvolávat na nižšího soudu k vyššímu soudu, ale nejvyšší soud to už musíte přijmout. And generally it is accepted. A běžně je to přijímáno. Because they put the top persons are in the Supreme Court, the persons with the most knowledge of the law, the persons who have the best deliberation, the persons who are most moral, high character. A obecně dávají tam lidi, kteří jsou jako nejkvalifikovanější v tomto ohledu, mají největší poznání, mají dobrý charakter. Therefore, there's not much contention. There's not much argument about when the Supreme Court makes a judgment, because generally it's well thought out. Takže už tam není moc čím argumentovat, když je svrchovaný soud, nejvyšší soud dá rozsudek, tak už to tak je. There's no one more qualified to make the decision than the ones who are there. Už není nikdo kvalifikovanější, kdo by mohl udělat rozhodnutí než ti, kteří tam jsou. In the case of Krishna, there's simply no one more qualified than him to make the final decision. V případě Kršny není opravdu nikdo více kvalifikovaný než on dávat konečný rozsudek. There's no one we can say, well, this person has more knowledge than Krishna. Není možné říct, že nějaká osoba má více poznání než Kršna. Or this person has a better character than Krishna. Nebo že někdo má lepší charakter než Kršna. He's more moral. Je morálnější. Or he has more mystic powers. Nebo má více mystických sil. Or he's more merciful. Nebo je milostivější. No. Krishna is supreme in all those fields. Ne, Kršna je svrchovaný ve všech těchto polích. When at the Rajasuya sacrifice of Maharaj Yudhishthira, that is a special sacrifice that's arranged by the emperor of the world. Při Rajasuya oběti Maharaja Yudhishthira, což je specifická oběť vykonávaná vládci světa. So Yudhishthira Maharaj wanted to
perform the sacrifice. And so he invited all the most elevated kings and sages and saintly persons from all over the universe to come. Když ten Maharaj chtěl udělat tuto oběť a pozval všechny vznešené krále, mudrce a všechny osobnosti z celého světa, aby přišli. And as customary at such a sacrifice, the most exalted person is given the first worship. A jak bývá zvykem na takové oběti té nejvznešenější osobě, tak ta nejvznešenější osoba je uctívána jako první. But there were so many great personalities, and it was a little difficult to decide who was the top. A bylo tam tolik velkých osobností, že bylo trošku těžké rozhodnout, kdo je z nich nejvyšší. Someone said Rama, someone said Danavir, someone said Vyasadev, someone said Dhritarashtra. Někdo řekl Brahma, někdo Nárada, někdo Vyasadev, někdo jiný říkal Dhritarashtra. Bhishma was there. Bhishma tam byl také. So many great personalities. Takže tolik velkých osobností. So there was some debate. To byla taková diskuze. And then Sahadev, the young Pandava, he got it. A potom povstal mladý Pandavec Sahadev. He said, no, they're all great personalities, but there's only one supreme personality, and that's Krishna. On říkal, ne, to jsou všechno velké osobnosti, ale je tady pouze jediná svrchovaná osobnost, a to je Krishna. And everyone began to agree. A každý s tím souhlasil. But Shishupal didn't agree. Ale Shishupal nesouhlasil. Shishupal said, how can you compare Krishna to all these other great personalities? Říkal, jak můžete přirovnat Krishnu ke všem těmto velkým osobnostem. Krishna was born as a Vaishya. Krishna se narodil jako Vaishya. He was dancing with so many girls. Tancoval s tolika dívkami. How can he be the supreme? Jak on může být nejvyšší? So he went on and on like this. Tak pokračoval. And Krishna and the Pandavas, especially Bhima, was very angry. Bhima wanted to grind up Shishupal. A Pandavci se velice rozněvali, zvláště Bhima chtěl zaštítit. Krishna kept saying, let him speak. A Krishna jenom... So he went on criticizing Krishna, on and on. Tak to dál kritizoval Krishnu. Finally Krishna took out his Sudarshan chakra. A pak Krishna vytáhl svoji Sudarshan čakru. That was the end of Shishupal's criticisms. To byl konec Shishupálovy kritiky. And then they went on with the sacrifice. Krishna was worshipped as the supreme person. A pak pokračovali s obětí a Krishna byl uctívan jako svrchovaná bytost. So, whatever Krishna decides, that is supreme. A cokoliv Krishna rozhodne, tak to je nejvyšší. No arguments. Žádné argumenty. If you argue, then you will just be defeated either by logic or by knowledge or by force. A pokud budete argumentovat, budete poraženi buď logikou, nebo argumenty, nebo silou. Manmana bhavamad bhakto madhyaji manmanaskuru mami vaishyasi satyam te pratijane priyasimi. Krishna says, always think of me, worship me, offer your homage unto me, become my devotee. In this way, you will come to me without fail because you are my very dear friend. Krishna říká, vždy na mě mysli, staň se mým oddaným, uctívej mě, klaň se mi a tímto způsobem ke mně dojdeš, protože jsi můj velice drahý přítel. Now someone may say, well, why should we follow Krishna? Někdo může říct, tak proč bychom měli následovat Krishna? That's the group, that's the Shishupal group. Tak to je skupina Shishupala. You should follow Krishna because he is supreme and it's recognized by all the intelligent persons. Krishna, měli bychom následovat Krishnu, protože on je nejvyšší a tak to je rozpoznán všemi inteligentními osobami. And if you don't accept it through intelligence, then you have to look at the history. A pokud to nechápete prostřednictvím inteligence, tak se podívejte do historie. Anyone who opposes him is cut down. Každý, kdo mu oponuje, je složen. So someone may say, well, why is Krishna so cruel? Why doesn't he tolerate those who oppose him also? Why doesn't he allow them to have a plurality of opinions?
A můžeme si říct, proč je Kršna tak krutý, proč jim nenechá množství rozmanitost názorů a nenechá jim mít svůj vlastní názor. He does. He allows that, but only in the material world. Tak on to dovoluje, ale pouze v hmotném světě. And if they cause too much disturbance, then they're put in a place where they don't make so much disturbance. A když už dělají příliš velký rozruch, tak jsou dány na místo, kde ten rozruch tolik nevadí. It doesn't make any sense to oppose Krishna's views because they really are perfect. Nemá smysl oponovat Krishně, protože on je skutečně dokonalý. For example, Krishna gives so many good instructions how we should live our lives. Jako například Krishna dává tolik dobrých rad, jak máme žít naše životy. We should honor the Brahmanas because the Brahmanas are in the mode of goodness or beyond. Bychom měli ctít Brahmany, protože Brahmanové jsou v kvalitě dobrá nebo ještě lepší. In other words, the Brahmanas should be the highest respect. Jinými slovy, Brahmanům by měla být dávána nejvyšší úcta. By doing that, then the culture of the society will be elevated. Tímto způsobem bude celá kultura společnosti povznesena. But what do we do? A co děláme? We give the highest respect to Shudras and lower than Shudras. Dnes dáváme Mlečes, Chandalas. Nejvyšší respekt šudrům a ještě nižší než jsou šudrové, jako jsou mlečkové a čandálové. Who do we worship? Football players, rock stars, drug takers. Koho uctíváme? Fotbaloví hráči, rockové hvězdy, sexmongers, závislí na drogách, sexuální zvířelce, rákšasi, pojídače masa. So how do you expect society to be elevated? You're giving the highest respect to the lowest people. Jak můžeme čekat, že se společnost povznese, když nejvyšší respekt dáváme těmto nejnižším lidem? So then everyone says, well, there, he's on the stage and he's eating stool and he's being honored, so I'll also follow that. Když tady vidíme někoho na pódiu a on tam jí výkali, tak on je za to uctíván, tak já to taky budu dělat. So then everyone starts following that example. Takže pak bude následovat tento případ. But if you put the Brahmanas in the highest position and honor them, then everyone will say, wow, these are good qualities, the Brahmanas, we should develop good qualities. A pokud na to nejvyšší příčku dáme Brahmany, kteří mají velice dobré vlastnosti, tak každý bude vidět, toto jsou velice vznešené vlastnosti a budeme se snažit rozvíjet také takové. Krishna shows by example. When Krishna was living in Dwarka in great opulence, whenever a Brahmana would come to his palace, he would drop everything and worship the Brahmana. A Krishna žil vlastním příkladem, když žil ve Dváraci, ve velké opulenci. Kdykoliv přišel Brahmana, tak všeho zanechal a okamžitě šel uctívat takového Brahmana. Even though he's the supreme personality of Godhead, even though he's the king of Dwarka, he's in opulence, still to show the example, he offered full respect to the Brahmanas. Přestože je nejvyšší osobností božství, přestože je král Dváraky, má veškeré bohatství, přesto ukázal vlastním příkladem uctívat Brahmany. This is Brahmanical culture. To je brahmanská kultura. This is Vedic culture. Védská kultura. Automatically, if Brahmanas are respected and put in the highest position, the whole society will change. Automaticky, když Brahmani jsou uctíváni na nejvyšším stupni, tak celá společnost se změní. So that's Krishna's instructions. To jsou Kršnovy pokyny. You can see here, and then we need to associate with Brahmanas and Vaishnavas. A potom my se potřebujeme sdružovat s Brahmany a s Vaishnavy. Asatsanga tyagahi Vaishnava achar. One has to give up the association of those who are infected by ignorance and passion. A je potřeba se vzdát společnosti těch, kteří jsou nakaženi nevědomostí a vášní. Why? Because they have the disease. Proč? Protože jsou nemocní. You may say, but I like them. Můžeme říct, já mám rád. Do you like the disease? Ale máš rád tu nemoc? You may have a friend. He's a very good friend of yours, but he has an infectious disease. Můžete mít dobrého přátele, je vám velice blízký, ale pokud má nakaženou nemoc. You may say, well, he has an infectious disease, but he's my friend. So I'll associate with him. A můžete říct, on má sice nakaženou nemoc, ale je můj přítel, takže já budu se s ním združovat. Then you also get the disease. A potom také dostaneme tu nemoc.
if you're going to associate with materialistic persons, you have to be so inoculated, so protected, that you don't become affected by them and you can raise them up. Pokud se chcete sdružovat s materialistickými osobami, tak musíte být natolik ochráněni, že vy nebudete ovlivněni jejich nemocí, ale pomůžete jim, aby se oni pozvedli. And in order to do that, you have to have very strong spiritual stature. A abyste to mohli dělat, musíte být velice na tom dobře duchovní. Prabhupada has given guidelines, 16 rounds, 4 principles. Prabhupada dává vodítka, 16 kol Mahamantry, 4 principy. This will give one high spiritual stature. To dá člověku takovou duchovní sílu. Then, anyone he associates with, he'll be able to raise that person up. A potom, když taková osoba se s někým združuje, tak bude schopná toho člověka povznést. And he'll be protected from the disease of material existence. A bude ochráněn od nemoci hmotné existence. The first principle here is described as to be free from false prestige. První věc, která je popsána, být osvobozen od falešné prestiže. False prestige means I'm great. Taková falešná pýcha, já jsem velký. I am very good. Já jsem fakt dobrý. Everyone thinks I'm great. Každý si o sobě myslí, jsem dobrý. I'm great. I'm great. I'm good looking. Jsem dobrý, dobře vypadám. I'm intelligent. Jsem inteligentní. I'm kind. Jsem laskavý. I'm shrewd. Jsem vychytralý. I'm rich. Jsem bohatý. I'm strong. Jsem silný. I'm the best. Jsem nejlepší. I'm certainly the best. Jsem určitě ten nejlepší. And everybody's thinking like that. Každý tak o sobě přemýšlí. Well, this is illusion. To je iluze. Why are we thinking we're the best? Jak si můžeme myslet, že jsme nejlepší? A pauper, even a pauper is proud of his penny. Dokonce i A pauper, street person, lives on the street, he has one penny. i žebrák je pyšný na svoji jednu minci. He's proud, I have one penny in my pocket. Je pyšný, mám tady jednu korunu. He's proud. Je na to pyšný. And a man has $1 million, he's proud. A člověk, který má $1 milion, tak je taky pyšný. Everyone's proud. Každý je pyšný. That's a problem, because with pride we won't surrender to Krishna. A to je problém, protože když máme pýchu, neodevzdáme se Krishnovi. We're thinking, why should Krishna be honored? I should be honored. Říkáme si, proč by měl být uctíván Krishna? Já bych měl být uctíván. In the material world, everyone wants themselves to be respected and honored. V hmotném světě každý chce, aby on byl uctíván. Woman wants to be the most beautiful woman and bewilder the minds of all the men. Každá žena chce být nejkrásnější ženou a má smysl všech mužů. And the man wants to be the most attractive man and bewilder the minds of all the women. A každý muž chce být nejpřitažlivějším mužem a přitahovat mysl všech žen. And even if he hasn't accomplished it yet, he's thinking, I will accomplish it. A když to ještě nedosáhl, tak si říká, dosáhnu toho. I'm working on it. Pracuji na tom. So, therefore, I'm still the greatest because I have this idea that I'm going to be the greatest. A proto jsem stále nejlepší, protože mám tu myšlenku, ten cíl, že budu nejlepší. And in that way, we cannot surrender to Krishna. Tímto způsobem se nemůžeme odevzdat Krishnovi. Just like Hiranyakashipu, when he found out that his son was worshiping Vishnu, he said, why are you worshiping someone other than God, other than me? A když Hiranyakashipu zjistil, že jeho syn uctívá Višnua, tak říkal, proč uctíváš někoho jiného než mě, nějakého Višnua? I defeated all the demigods. Jsem porazil všechny polobohy. And obviously I'm the supreme. A zjevně jsem nejvyšší. We don't like to surrender to Krishna. Ne, nemáme rádi odevzdávat se Krishna. That's why all the ones who don't want to surrender, they're gathered up, corralled
You know, corral means like the animals. You just put them in a group and you push them. So all the group of proud persons there are sent to the material world. Takže všichni tyto osoby, které se nechtějí odebrat Krishnovi, jsou takto dány do takového stáda a jsou takto poslány do materiálního světa. And then one proud person, he's quarreling with the other proud person. A takto se hádá jedna pyšná osoba s druhou. He says, I'm best. Já jsem nejlepší. One next to him says, you're not best, I'm best. A ten vedle říká, to ne ty, já jsem I'm best. Já jsem nejlepší. And he pushes back and they fight. Strká zpátky a pak se makes a group. Our group is best. Pak vytvoří skupinu, naše skupina je nejlepší. Our group is better. Ne, naše skupina je lepší. Then they fight. Potom oni bojují. Then they make cities. Our city is better than your city. A potom naše město vytvoří město, naše město je lepší než naše a bojují mezi sebou. Then our state is better than your state. A náš stát je lepší než váš stát. And our nation is better than your nation. Náš národ je lepší než váš národ. And we have the nuclear bombs. And if you disagree with us, we're going to destroy you. A my máme atomové bomby a jestli s námi nebudete souhlasit, tak budete mít problém. So this is pride. To je pýcha. And there's no question of surrendering to Krishna because they're too busy trying to conquer everyone else. Není žádná otázka odevzdat se Krishnovi, protože jsme příliš zaměstnáni porážením všech ostatních. And they're trying to conquer against religion also, because religion keeps saying that there's somebody better than them and they don't like that. A samozřejmě bojují i proti náboženství, protože náboženství říká, že někdo lepší než oni, což se jim nelíbí. Just like Freud. Freud was atheist. He didn't like religion. Jako Freud. Freud byl ateista, neměl rád náboženství. Because he thought, I've come up with psychoanalysis, the best theory on the perfection of life. Protože já jsem přišel tady s psychoanalytikou nejlepší teorii života. And he saw religion as a competitor. A viděl náboženství jako svého soupeře. Freud was born in Czech Republic. Myslím, že Freud se narodil v Česku. Yes. So this is your tradition. To je vaše tradice. You have to give this up now. Give up Freud for us. Když se to musíte vzdát, dejme se Freudovi filozofie. We don't want to follow Freud, we want to follow Krishna. Nechceme následovat Freuda, my chceme následovat Krishnu. Krishna and Krishna's representatives. Krishnu a Krishnovi představitele. Same thing. They teach the same thing. Učí to stejně. Krishna's representatives, they don't say anything independent of what Krishna says. Krishnovi představitelé neříkají nic nezávislé na tom, co říká Krishna. Even though they may speak many words and they give their own views, but actually their own views are simply presenting what Krishna is saying, but using their own intelligence. Dokonce můžou používat mnoho slov a vysvětlovat, co Krishna říká, ale nakonec vysvětlují z různých pohledů, co Krishna říká za použitím své inteligence. Krishna gives the intelligence to his devotees to present Krishna philosophy in a very novel, attractive way. Krishna dává svým oddaným inteligenci, aby mohli prezentovat filozofii velice zajímavým, přitažlivým způsobem. Just like with butter and sugar and grains, you can make so many varieties of nice sweet meats. Jako z másla, cukru a obilí můžete udělat tolik rozmanitých sladkostí. Different varieties, different ways, from fire, cooking. Různými způsoby, různě vařeny. So in the same way, varieties of presentation, but the conclusion is the same, we have to surrender to Krishna. Můžou být tady rozmanité prezentace, ale závěr je ten stejný, odevzdat se Krishnovi. So any questions on clarification on this? Nějaká otázka? Vlastně to body? Yes. Že někdy šla propatovat někoho materiální inteligence, duchovní inteligence, jestli to může. Sometimes Srila Prabhupada speaks about material intelligence and spiritual intelligence. Material intelligence means how to enjoy my senses. Materiální inteligence znamená, jak si užít svých smyslů. And spiritual intelligence means how can I please Krishna's senses. Duchovní inteligence znamená, jak mohu potěšit Krishnovi smysly. Material intelligence is I think I'm this body, so how can I take care of this body?
Materiální inteligence znamená, já jsem toto tělo, jak se můžu o toto tělo postarat. And spiritual intelligence is, I'm not this body, I'm spirit soul. How can I take care of my soul? A duchovní inteligence znamená, já nejsem toto tělo, jsem duchovní duše, jak se mu postarat. Intelligence means what is right and what is wrong. Inteligence rozlišuje, co je dobré, co je špatné. According to what? Na základě čeho? What is the standard of right or wrong? Co je ta věc, na základě níž In the material world, rozlišujeme dobré a špatné. V hmotném světě. in the material world, the standard of right or wrong is the right thing is this body. A v hmotném světě ten standard je dobrá věc je pro toto tělo. My body first, I'm number one. Moje tělo první, jsem číslo 1. And my intimate associates, they're number two. A my nejbližší přátelé, společníci jsou číslo 2. And then number three is my extended group. A taková rozsáhlejší skupina, která okolo mě je na číslo In this way, I'm in the center, and around me, that's intelligence, I take care of them. A takže já jsem ve středu a všichni takhle jsou postupně kolem mě a svoji inteligencí se o to starám. Spiritual intelligence says, no, Krishna is in the center, he's number one. Duchovní inteligence je jiná. Krishna je ve středu a on je na prvním místě. And his devotees, they're also number one. A jeho oddaní jsou také na prvním místě. And their devotees, their assistants, they're also number one. A jejich oddaní, jejich asistenti jsou také na prvním místě. And the paraphernalia that they use for serving Krishna, that's also number one. Všechny parafernálie, které se používají pro uctívání Kršny, jsou také na prvním místě. That's absolute. To je absolutní. Nějaká jiná otázka? Ještě trošku rozvěděl to téma vlastně, jak když se musíme sdružovat s nějakýma ostatníma lidima, třeba na ulici nebo v práci a tak dále, tak právě se vyvarovat tomu nějakou znečištění. He's asking if you can elaborate a little more about the association with materialistic people, when we have to associate with them when we are in the street distributing books or when we are in the work or at school, not to be contaminated. Yes, it's difficult. Ano, je to těžké. Because we see how they're thinking and how they're acting, and because we're coming from that background, so we're attracted. Přemýšlí, jak jednají a pocházíme ze stejného pozadí, takže můžeme tím být přitahováni. Our friends, our so-called friends, they say, come on, let's go to the club. Přijdou kámoši, řeknou tak pojď, do klubu. Let's go take some drugs. Pojď si dát nějakou drogu. And it's difficult to say no. Může být těžké říct ne. We have to be stronger. We say, look, tonight let's go to the temple. Musíme být silnější. Tak dnes večer půjdeme do chrámu. Let's go to Arti and hear Bhagavad Gita and then take prasad. Půjdeme na Arati, přečteme Bhagavad Gitu a dáme si nějaký prasáda. And they say, no, let's go take drugs. Oni říkají, ne, jdem za drogama. You have to be stronger, more determined than them. That's compassion. To je soucit. Krishna is the source of all compassion. Krishna je zdrojem veškerého soucitu. He sees if you're trying sincerely, then he'll help you. Když vidíš, že se upřímně snažíš, on to pomůže. Okay. So I think there's another part of the program. Oh. Thank you very much. Srimad Bhagavad Gita ki jai, Prabhupada ki jai, Shri Panchatattva ki jai, Hare Sankirtan ki jai. His Holiness Danavir Maharaj Goswami ki jai.